Tak jsme zastavili u jezera Taupo a jdeme vyzkoušet horké prameny, ze kterých se tady kouří na pláži. Pěkná zima, asi 15 stupňů a nohy to bude určitě příjemný. Zima. Počkej za chvíli. A je to bude moc teplý na nohy, ne? Trošku. Jo. Pro moje zmrzlý nohy je to dost teplý. A je to příjemný teda, víš? Je, teď už je to dobrý, už jsem si tady to úplně akorát. Venku panuje hustý počasí, prší, mraky. A nám je teplo. Zabuču hrozně, že to nepadá. Třeba větší pokus. A zítra jdeme na horský kola. Vůbec jsme neumřeli před chvílí na Mordoru a teď už jdeme zase někam se zabíjet na kola, že jo? To užijí tady pořádně. Ten kluk mě nenechá prostě chvíli v klidu. Pozor, to je přední. Cože? Ty vole, tak proč mě obrátit? No tak to si dáme na držku v prvním kopci. Pohladil, asi tě bojím. Neboj se. Jsi hezká. Horký pramen.